Volejbalový oddíl TJ Slavia Hradec Králové v rámci projektu Překračujeme hranice rozjel projekt Integrace mládeže přes sport v partnerských městech Hradec Králové a Valbřich. Celý týden čeští i polští volejbalisté v Hradci Králové trénovali, soutěžili, ale také regenerovali. Tak hlavní je tréninková náplň. Trénujeme dvakrát denně po 2 hodinách na 4 kurtech, jak tady můžete vidět v hale. Pak včera odehráli polští přátelé zápas muži přípravný, v sobotu nás čeká turnaj, to jsou ty volejbalové akce. A pak jsou i vedlejší akce, jako je návštěva městských lázní, byla na Bílý věži, jsme se byli podívat. Včera jsme byli na výletě na Dobrošově, plus jsme Poláky provedli po městě, aby viděli taky krásy Hradce Králové. Pobyt polští volejbalisté vyhodnocují jako přínosný. Jsem bardzo zadovolený z obozu, bardzo fajná, přijazná atmosféra. Moc se nám tady líbí, je tady příjemná atmosféra, je tady všechno skvěle připravené. Na podobném soustředění jsme ještě nebyli. Připravujeme se tady zároveň na celostátní polské finále kadetů. A jsme tady velmi spokojení. Ještě raz můžu povědět tylko v samých superlativech, že bylo, že je bardzo milé i bardzo fajn. Hradečtí volejbalisté se do Polska podívají během srpna. A čekat je bude obdobný program jako během týdnu stráveného v Hradci Králové.